A přátelé, Zlatá horečka. Teď já. Tentokrát hodím hodně daleko. Juchu! Do toho, Lesí! Jo! Skvělý zákrok. Dej mi ho, Lesí. Dobře, holka. Teď ho hoď ty. Mám ho! Mám ho! Je! Je! Mám ho! Jupí! Ahoj! Ahoj! Máte žízeň? Ano, už běžíme. Ahoj, děti. Jaká je voda? Mokrá. Tady máte. Prýma, díky, tati. Harvey, chceš pomerančový džus? Jo, díky. Je, mami, Zoe mi vyprávěla o Bobří zátoce. Říkala, že je tam úžasné místo na plavání. Nahoře u Bobří zátoky vede tam cesta? Po staré požární silnici. Je to stoupák, ale je tam krásně. Můžeme tam s Harvim jít, mami? Jo, můžeme, mami. Ale... Jasně, dávejte ale pozor. Dávejte pozor. Lesí? Ahoj, Bife, jdeš s náma? Jdu. Jasně, že jdu. No, jasně, že jo. Chtěl jsem tam jít vždycky. No, kamže to přesně? Do vody. Já nevěděla, že umíš plavat. Děláš si legraci? Jsem úžasný plavec. Tohle mops znamená pes, který plave jako ryba. Lesí! Pojď! Musím jít. Až se vrátíme, tak si můžem zaplavat. Opravdu? Je. Budeme plavat spolu. Já nevěděl, že umíš plavat. Taky neumím. Co pak si zrovna neřekl, že umíš? Jo. O, pane jo, pane jo, pane jo. Jsi v pořádku? Někdo tu potřebuje hodiny plavání. Úžasné, ještě nikdy jsem tu nebyl. Jen počkej, ještě jsi neviděl nejkrásnější kout. Páni. Já vím. Prýma, co? Pojďme se podívat na bobry. Myslíš, že se schovávají pod vodopádem? Možná. Tamhle jsou. To není možný. Proto se tomu říká Bobří zátoka. Rušíme. Ne, pokud neděláme rámus, tak je to v klidu. Páni, co se to děje? Pojďme odtud.
to bylo? To nevím. Podívej se na vodopád. To je fakt divný. To je hrůza. Co se tam nahoře děje? Poběž. Brzo budem bohatý. Dělej kamaráde, syp to tam a budem bohatý. Všecko to tam nasypeme a pak budem bohatý. Pěkný, nasyp tam tu hlínu. Tohle je geniální. Já vím, a v téhle zátoce už se několik let nedělalo. Protože je to národní park. Řeka je znečištěna. To je stavidlo. Co to dělají? Hledají zlato. Proč používají dynamit? Aby se dostali tam, kde ještě nikdo nebyl. Poplach, odpal! Je! Tak jo, jdem na to. Zapni mašinu. Asi bychom neměli nechat ten dynamit povalovat. Co? Aha. Mám barvu. Ukaž mi to. Budeme brzo bohatí. Ti chlapi jsou hloupí. Stejně by tu neměli být. Hledání zlata je v národním parku zakázané. Řekneme to tvýmu tátovi. Jo. Napřed se postaráme, aby nic nevyhodili, dokud se nevrátíme. Chceš jim ukrást dynamit? Neblázni! V krabici je neškodný a ty to víš. To teda fakt nevím. Jo, buď strašpitel. Nejsem strašpitel. Ale jo, seš. Mezi tímhle kamením je určitě hodně zlata. Ta hromada štěrku se vyplatí. Nedokážeš si to představit, to vím. Dobře, tou požárnickou cestou jsme přešli do parku. No a? Tohle je národní park, Joe. Rozhlídni se. Nikdo tu není, kdo by nás zastavil, ne? Musím ti říct, že líst do vody a nevědět, co máš dělat, je moc nebezpečný. Naštěstí jsem odborník na plavání. Co pak všichni psi neplavou? Umí se plácat. Jestli má by vplavat, tak mu to musíme předvést. Sleduj a uč se. Je to těžké? To záleží, ale já bych to neskoušela. Přichází dobrá část. Hele, myslím, že umím plavat. Ukážeš mi to? Jasně. Počkejte, teď. Znak. No co čekáš, Bile? Nestůj a běž pro dynamit. No, dobře, už jdu. Pozor, Zoe! Proč musím pořád všecko nosit?
To je nespravedlivý. Přestaň si stěžovat a dělej! Dělej. Ten mě umí jenom naštvat. Au! Hele, nedělej to! A co? Hodil jsi po mně talíř. Talíř? Jsi šílenej, víš to? Vezmi radši ten dynamit a pojď sem s ním. Kam se poděl? To bylo geniální. Myslela jsem, že mě chytí. Mně neděkuj, byla to Lesí. Jsi úžasná. Víš to? Tak už pojď. Ne, nechci, aby utekli dřív, než se vrátíme s tátou. Hele, s dynamitem jsme měli štěstí. Půjdeme najít tvýho tátu. Dobře, ale napřed jim ukradnu klíče od auta. Někdy je fakt hrozná. Já vím. Tak pojď. Co to? Jo. Hop, jej. Tak to máš pravdu. Je mi jedno, co Zoe říká. Běž pro jejího tátu, rychle. Mám tě! Uklidni se! Hodnej pejsek! Čau! Nic se neděje, Lesí. Běž pro pana Grahama. Bile, víš, co mi řekla? Že tu prej narušujem křeky jako něco. Počkej, to jako fakt? Zabijíte ryby! Skoro jste zničili pobří hráz! Myslíš, že nás to zajímá? Když o tom mluvíš, možná bysme mohli zkusit štěstí u řeky. Ne! Přestaňte, to nesmíte! Ne! Nedělejte to! Ne! To ne! Zbláznili jste se? Přestaňte! Donuť nás! Zamkni je v autě. Nech mě na pokoji. Hned mě pusť. Dobrý pokus. Byla jsem naštvaná. Kde je Lesí? Poslala jsem jí pro tvýho tátu. Můžem něco použít, aby jsme se odsud dostali? Mají tu rtuť. Co to je? Tohle určitě nechceš použít. Co je to? To je rtuť. Používá se při dolování. Je hrozně jedovatá. Jestli se dostane do vody, tak otráví celou zátoku. Musíme něco udělat. Počkej chvilku. To nám potrvá hodinu. Máš pravdu. Hele, bezva.
Skoč. Skoč? Takhle se naučím plavat. Když neplaveš, utopíš se. Neboj se, psi umějí plavat. Myslím. Naskoč si. Bobří zátoka, že? Tyjo, to je studená. Dokázal jsi to. Ale co? Plaval jsi. Jo, a něco vám řeknu. Už to nikdy... Co? Chci říct, že už to nikdy příště neudělám. Házíš jako holka. Jsi geniální? Jo. Víš, takhle se hází. Hele, fakt bychom měli jít do rachoty. Hele. Utíkej! Hej, vraťte se. Jo, já tebe taky. Díky, tati. Vidíš, Lesí, tak jsme to zvládli. Jste zranění? Ne, nějací zlatokopové tu hází dynamit. Co, v parku? Jo, tamhle jsou. Oje, zmiznem odsud. To teda ne. Co bude s našima věcma? Zapomeň na ně, pověš! Vy, stůjte! Co? To ne! To říkáte správně. Ne, ta láhev je plná rtuči. Cože? Tati! Lesí! Ne, stůjte! Lesí!
Ani se nehněte. Ty jo, to je pes, pane. Tohle je lesí. Nemám zlato, ale mám pro vás pěkné ocelové náramky. Ahoj. Promiň, že to trvalo tak dlouho. Vím, že jsme měli plavat. Půjdeme zítra? Jasně, zítra. Můžeš do zítřka trénovat. No. Nebo můžem dělat něco jiného. To by bylo skvělý. Dobře, tak zítra. Až zítra? To snad není možný. Tak pro nic za nic? Naučil jsem tě plavat jako ryba. Ne pro nic za nic. Teď zrovna plavu štěstím. Nazdárek. Zbec jsme se rozhodli uvařit večeři. No, jaká byla bobří zátoka? Byla to sranda. A plavali jste? Proč se smějete? Vlastně k plavání jsme se vůbec nedostali. Nezapomeňte, že lesí si zaplavala. Máš pravdu, když zachránila řeku. Lesí zachránila řeku? To se klidně vseďte. Viď, holka. Tak jo, všechno řekněte od začátku. No tak, Lesí, já jim to povím.